Ne, co se děje? Prasaure. Pojď sem, pojď za mnou. Ahoj, já vítám u tohle videa, dneska zpět další video z Ark Survival Evolved. A dneska pokračujeme na lov, ne Ankylosaura, pozor, já jsem myslel, že Ankylosaurus je nejlepší v těžení kamene. Ale jdeme na lov do Edikuse, myslím, že se jmenuje. Tady je, už mám odemčený pro něj sedlo. Kde pak to je? Ne, tady to není. A to byl jsem asi slepej. Tady to máme. Sedlo na Doedicuruse. To je taková malinká kulička. No kulička, když se zabalí. Je to malinká kulička. A jo, dal jsem, došli jsme v pohodě s raptorama. Dal jsem jim levely. Cestou něco pozabíjeli. A já jsem dal taky level. 3 level dokonce, já jsem se zase připravoval na výpravu. A ty 3 levely dáme do životu, do damage třeba a do výdrže. A podíváme, co se nám odemklo. Máme tu novou zbroj a máme tu sedlo na Pteranoduna. A sedlo na Sabertootha, to je takovej jak bych to řekl, tiger, něco podobný, taková šelma, no. Ale odemkneme si chytinovou, no tak ne celou, nevadí. No a já si myslím, že můžeme jít lovit to do Edikurusa. Jo, tak se jmenuje. Dáme si tu ještě bobule pro něj, on jí totiž bobule. Tak si tady vem, on má docela dost, tak to je dobrý. Tak, můžeme se jednou cestou. Tentokrát půjdu tady horem. Třeba toho najdeme, že jo. To bylo dobrý, takhle nedu baráku, ale zase když půjdeme lesem, tak bude tu hodně velký nebezpečí. Což doufám, že dáme. No když bude to těžký, bude to těžký. Tak jo, jsme na vrcholku. Podíváme se, co, kde je. Tamhle brontosauři se perou s T-Rexem. Jo, to je T-Rex. A hele, tamhle máme zříceninu. Tak si tam dojdem. Takže už jsem u té zříceniny a tamhle máme raptory. Takže rychle. Rychle, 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 rychle. Vypni to, vypni to. Sakra, tyhle malý jsou strašně otravný. Tak. A rychle pryč, rychle pryč. Máme levely. To se hodí. A my se to teď dávat nebudeme. Tady je Teresinosaurus, ten víme, že je nebezpečný, takže bych šel asi tady dolů. Ale přitom si dával pozor. Jo, ten týr, jo, oni ho zabili tamhle. Tak to. Možná, že bude někde dolejš, ale dolejš vidím, že je bažina. Tak tam určitě nepůjdem do bažiny, to ještě jsme moc na to slabí. Tam je fakt nehodně nebezpečno. Takže musíme jít podél bažiny a doufat, že tu bude ten Doedicurus. Já nevím, jestli se tady v lesích vyskytuje. On pravděpodobně se vyskytuje někde na pláních. Ale zkusíme, třeba tady někde bude. Třeba tady. A nebo to budou taky raptoři. Taky možnost. Já na chvilku se sednu a dám mu level, doufám, že to vadit nebude. Dám mu do života. Do damage.
sobě si dám taky level. A dám si to do damage. Co pak se nám odemklo, jsme už level 39, to je dobrý. Brokovnička pro suchu, to je takový ten krokodýl, ale jiný. Asi nepotřebujem teď, odemkneme si tady ty boty a to je asi všechno. Půjdeme tamhle k těm skalám. A nebo... No, půjdeme k těm skalám. Doufám, že tam bude bezpečno. A vydáme se... Ani nevím kam. Jo, tamhle máme Karnotosaura a Raptory. To co to je za místo, ty vole? OK, takže dáme jiný směr jízdy, ale to by mě musela ta želva pustit. Dáme jiný směr jízdy. Protože kde je nebezpečno? Tam je nebezpečno. Je to tamhle to Alpha Raptor. Je to Alpha Raptor. Tak tam určitě chodit nebudem. Tady je tady taková řeka. V té vodě bude asi hodně bezpečno. Ale my chceme to do Edikuruse, tyjo. To jsou filmy, to je dobrý. To nám zase tak nevadí. No tak, nějaký do Edikurus. Aspoň jeden by to chtělo. Jsou samý zvířata, který jsou i u nás doma. Ježi, tady jsou ty trodoni, ty jsou sakra otravný. Tady máme nějakou řeku. Nebyl jsem tady v minulém videu. Kde jsem byl, ne, v minulém videu. A máme tu zříceninu, další, let's go. Se jenom otočit, tak. Pachyrhinosaurus, OK. Teď mi to tu bude kecat, tyjo. No, dá se to někde zrušit? Asi ne. Máme čtyři... Počkat, cože? Počkat, cože? Osu... Cože? Cože? Máme tolik levelů, jo. Ty vole, to se mi zdá jako... To je ty jako cheaty, jakoby. To je strašně... OP. Ale dobře, no, tak... Podíváme se. To nemusíme dělat kamenný to. Kamenný... Jak se to jmenuje? Kamenný barák, protože tady už budeme mít železný, že jo? No ty krásu. Ale asi nic zajímavého. Budeme si sedlo na Sabertoota. Tyva, kdo mě zase otravuje. Kámo, nemá šanci. Super, teď jsem mě oslapil. Ale... Si fakt nemusím dělat ten kamenej barák, tyjo. Ale... A já se ho udělám, ale železně si uděláme někdy potom. Protože... To musí být. Tohle vyhodíme. Dáme mu trošku do životu a do výdrže taky něco. A jinak do damage, děláme ho mega silnýho.
Teď už bych se nebál nějakého Kanatosaura. Tak když jsem měl, tak jsem si ani to v minulém videu nevšiml, že tady je nějaká zřícenina. No, tamhle už jsme byli, tam nic není, takže bych šel teď na druhou stranu. Tam, kde byl ten Spinosaurus. Tohle přebrodíme, ne? Nepřebrodíme. Tamhle krokodýl, super. Toho mi nechcem. No tak, vylez to. Nevyleze to. Je to nikdy nemůžeme vylézt, aha. Tak budeme muset jít tudy. Máme zase raptor. Těch raptorů tady je. Sorry. Teď půjdeme na druhou stranu, doufám, že tu nebude někde ten Spinosaurus. Jo. Co jsem to dořekl, tak tamhle už plave. Nevadí, zkusíme okolo něj projít, snad si nás nevšimne. Já jsem mohl asi ty levely dát tomu parasaurovi do toho, jo. Do rychlosti. Ale jak koukám... Tak do Edikurus nikde. Parasaur dal nový level. To je dobrý. Tam je zase bažina. Tak já nevím, kam máme jít, aby jsme našli toho do Edikuruse. Podle mě bychom si měli ochočit Pteranodona a letět. Takhle po zemi je to za první nebezpečný a za druhý pomalý. Ten Doedicurus se bude vyskytovat někde... někde nahoře. Ale třeba taky tady někde bude. Takže jsme to zkusili vzít přes to, přes bažinu. Je to nebezpečný. V konci té bažiny nás čeká další bojom, kde je taky nebezpečno. Ale myslím si, že tam bude někde ten Doedicurus. V tom lese tamhle. S těma velkýma stromama. A do bažiny asi nepůjdu, tam jsou krokodýly, hadi, tyjo. Šáby. Tam je fakt nebezpečno. Podle mě musíme do toho lesa, ale aby jsme tam mohli, tak si budeme muset vyrobit speciální oblečení. A to oblečení tady už je organický polymer. A tak to zrovna nemám. Tak to asi nic, no. Nebo jako mám organický polymer, ale strašně málo. To by mi nevystačilo na tohle. Sakra. Bažina. Tady asi nic. No, já se obávám, že budeme muset do toho lesa, protože... Ten les je taková bariéra a v té půlce světa je méně nebezpečno a v té další půlce tam je víc nebezpečno. Takže mu dáme do rychlost pohybu. No, bojím se tam s ním jít, protože už ho máme docela vylevelovanýho. A nechci, aby mi umřel. Ale kdyby mi umřel, tak by mi umřel.
No, zkusíme tam jít. Plně tam nepřežiju ani minutu. Až nám přestalo pršet, tyjo. No. Tamhle je had. Musíme to rychle přeběhnout. Takže to jumpuju. Ježiš. Sorry. A rychle přeběhnem. Rychle, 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 rychle. Tak a jsme tady. Už teď mám strach a už teď vím, že to nepřežiju, ale jdeme tam. Tady ty. Mi nevadí. Jo, tamhle ten medvěd, který skáče na ty, nebo leze na ty stromy a pak na mě skáče. A on je jeden tady, do prčic. Možná si mě nevšim. Tebe až po mě skočí, tak já se tak leknu, ale tamhle zřícenina. Tak já se tak leknu. Ale docela velká zřícenina, hele. Já vám dám, že po mně půjdete. Ale tohle je... Velká zříceně, kde... Kde je Carnotaurus? Dobře, dobře, dobře. Jdeme pryč, jdeme pryč, tady nebudeme. My chceme přebrodit tuhle tu... Ale... Ježiš, tamhle, tamhle, tento ne. Jak tohle přebrodíme, tyjo? Tam jsou ty, kteří po mě skáčou. No, přeplavem to. Au, piraně, to bude trošku bolet, ale dobrý. Teď přeplavem tady to. Tak. A teď pokračujem. Pokračujeme, to je tady Pteranodonu. Ale ten Doedicurus furt někde, tyjo, to jako se divím. Ale už vidíme tu druhou půlku světa a tamhle bylo nebezpečný zvíře, jsem asi. Jo, tam je Carnotaurus. No, tak půjdeme trošku doleva. No, aby jsme se ho vyhli. A tamhle ten medvěd. Tak půjdeme trošku doprava. Tam je další medvěd. A jsme na druhé straně. Nebo ne? Nebo kde jsme? Ne, co se děje? Prasaure. Pojď sem, pojď za mnou. Se tam s ním pere, prosím, ať mi ho nezabere. Nezabije. Ale bojuj. Pomoc, parasaure. Ty vole, jsi nějaký vodolnej. On ho zabil. To je on nechytrej. Máš to, ty šmejde. Co si zač? Purlovia. No do prčic. Tak to jako... Ty vole, ty jsi docela macatej. Ty krása, zase nic, ty jo. Promiň. No, nebudu těžit, to bylo. No, a jsme bez...
Já už jsem si myslel, že to dáme. Krása. Ne, on prostě ze země se vybořil, nebo... A prostě... Já nemám kolik. Tak to je super. Jsme bez dinosaura. Tam jsou raptoři. A já mám málo šípů, takže si dávám tady to. A kde teď jsme? My jsme tady. Jo. Tady jsem asi zrovna nechtěl být. Je tu nějaký další parasaur? Já bych se ho rád ochočil. Tam nepadá saur. A po něm někdo jde, ty jo. Ryby, ryby, ryby. Mě zajímá. Počkej, co jsi level? 14, tak to by mohlo jít. Počkej. Počkej, stůj! Ok, dám uspávací šípy. Hej, můžeš stát. Tady podle mě už je moc nebezpečno, tady zrušné. Asi zase dám tyto šípy. A jdeme. Nevím teď absolutně kam jdeme, ale někam prostě jdeme. Ty mě nezajímáš. No tak. To je zase bažina, tak jak jsem to obešel, to já fakt nevím. Tyba had. Slyším hada. Slyším hada. Nechci hada. Tyba dva hadi po mě jdou. Já hele, to je rozcumej zvíře. Já se mozu, až něco najdu, protože tohle je teď asi nezajímavý. Tak jo, už jsem se přemístil. A... Abych řekl pravdu, tak tady to vůbec, ale ne, vůbec není bezpečný. Viděl jsem alfa Carnotaura. Vzal jsem tady vajíčko Dipla. Já jsem se lek. A tam v dále byl Titanosaurus. Já už tam nejdu, protože tam je nebezpečno. Složil jsem to jen tak tak. A Titanosaurus je, myslím si, že největší zvíře tady v arku. Potkal jsem i Yetiho. A tamhle je Terrorbird, ty krás. Tady prostě nejsou nikde ty kuličky, dojedy kurusové. Ale že nikde, potkal jsem i T-Rexe dalšího. Tak to vypadá s místní vodou. Protože místní voda je v pohodě. Tak to zkusíme přeplavat. Bo to není v pohodě, co je tamhle to? Tamhle něco plave. Je vidra? Aspoň to tak vypadá na vidru. Asi vidra, veď. Doufám, že po mně nepůjde. Nebo jo? Samec, jo, je to vidra. Je to vidra, já jsem docela těžkej. No. Musím říct, že tady, pokud to je začátečník a spawnete se tady, tak si myslím, že tady nepřežijete ani minutu.
Tady furt je něco nebezpečného, ale tamhle třeba je tamhle ten seklej. No tady ten, au. Jej, jej, jej. Fuj, to je nechutný. To lítá. To po mně furt lítá, do oparčic. Už nemám staminu, dobrý. Ale já furt chci ty dory, kluse, tady prostě nic není. A nevím, jestli mám jít tam. Tam nahoře myslím si, že jsou ty kameny. Ne, tady ten ne. Nejde po mně, lupič. Nahoře jsou myslím ty kameny z ocely, nebo ty kameny, které dávají železo a krystaly. To tam je zase teda brod. Jsem jako všiml, to si děláš srandu. Jestli se sem dostanou, tak to je konec. Já vám ještě ukážu. A nejprve jsem rád věděl, kde jste. Tak pojď. Nevím, kde jsou. A asi mě to ani nezajímá. Co to bylo? To asi byli oni. Jo, trefil jsem skálu, super. Teď jakoby nevím, co mám dělat. To já dekoru se takhle na dálku nevidím. To je nějaký dobrý výhled na ně. Haló. Nevidím. Na. No, no, no. Kde jsou? Už nebyl na tamhle toho. A můžu zkusit utéct. Jo. To nikde nevidím. Nic, zkusím to. Zase má žízeň, ty. Se napijem. A nejdu po mě. Takže se mi... Tak, dobrý. Megalocerus. Ty krásu, ty. To je pěkné zbarvení tého brodu. Ale je problém, že oni jsou vepředu, já potřebuju taky dopředu a... Tam je Spinosaurus, jak jinak. Já nevím, jak jsou nebezpečné. Mě zase pavou zpátky. Jsou nebezpečný tady ty vody. Vypadá to, že nejsou nebezpečný. No, tak já se vám ozvu, až zase něco najdu. Tak jo, už jsem tady. Au, tak nejsem tady. Mrchy. Hej. No fuj, to je hnus, ty vole. To je hnus velebnosti. Tu máš, ty hajzle jeden, bošklivej. Kolik jich tu je? S
Jsem unavený. Super. No, tak už konečně můžu říct, že jsem tady. A... najdu se. Jo, a přidáme si do hmotnosti, do té si moc nepřidáváme. Co se nademklo? Dunkleoster. Tak to nevím, co je. No, vyskákal jsem se pomocí tamhle, jsem obešel ty teralobrdy, co dělají. My jsou mrtví. Jo, on je zabil tamhle ten. No, takže jsem tady. A poslední místo, kde by mohly být ty... jak se jmenujou? A teď jsem to zapomněl. No, víte, co myslím? Ty... ty kuličky. Já nevím teď, jak se jmenujou. Mi to tady vypadlo. Tamhle je Sabertooth. Samice. Samice! Samice, samice, samice. Samice je docela... naštvaná. Kuk na něj! Ježiš! Jak se tu zjevila? No to ne. Fake, fake, ne. Ne, je nějaká chytrá. A je po mně. A je po mně. A je po mně! Ne. Ach jo. No nic, já bych to končil, zase neúspěšná výprava. Já si teď tam dojdu, několikrát zase umřu, zkusím získat moje věci. A v příštím videu si ochočíme Pterodona a poletíme to oblídnout, protože po zemi to se nedá. To se nedá. Takže děkuji, že jste koukali a zatím čau.